Takže zdar lidi, tady jsem já Nubík, dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude z War Thunderu. Na pozadí si pustíme nějaký písničky a jdeme na to. Nejdřív se teda přehodíme za něco dobrýho troška. Tak. Klidně mi napište do komentářů, jestli chcete War Thunder. Nezapomeňte dát odběr a jdeme na to. Tak, hrajeme v Stalingradu. Vezmeme si M6A1, protože má 2 děla a 3 kulometry. Koukněte se sami klidně. Takhle. Tak. Ono to vypadá jak strašně těžký tank, ale je to hodně lehké na poražení. Slabiny to má v boku, obzvlášť tady u tohohle místa. Hele, máme tady někoho. Pum! Co jsem říkal? No. Dobrý, jak si vezmem 18, no. Jdem se mu pomstít se stíhačem tanků. No. Probujeme ho snadno, hoří. Odsaď mu nic neuděláme. Jedem. Možná tam nahitujeme do motoru a to je tak vše. Do háje. Počkej. KV 220. Jsem si protiletecký. Tenhle tank mám rád, protože může sestřelit i letadla. Takhle to vypadá potom, když střílíte na letadla. A hlavně může prostřelit i tank. Tak. Wow. Pokusíme se mu troška. Hoříme. A koukám, tady přidala nějaký zprávy. No. Co se dá dělat? Tak musíme zpátky do hangáru. V této epizodě dáme ještě 9 minut. Na kolikátým máme tady? 17. a na 25. to nebudeme dávat. 20. Na 20. Ale smoke shows by jsem chtěl, no. No tak asi potřebuji přesunout to. Tak.
jsem chtěl Tiger H1. Tady máte Hedzera, nebo jak Pancera 38T, tohle je teda T. A hlavně tohodle, toho Ostwinda. Já mám 4, jako... Počkej, tady na tom to mám být. Jo. Tady mám skoro stejný, akorát že se 4. Můžu vám ukázat, jak se s ním hrajem. Ale necháme si to až jako na druhý tank, protože hnedka ze začátku je mi ho líto. Takže ten neprostřelí úplně jako nějaký tank klasický. Ten je opravdu dělaný jako, jak to říct, jako na tanky. Když sem chceme takhle do prostředka. Teda ne do prostředka, sem chceme. Tam 4H, toho mám rád. Ježiši. Hnedka ze začátku váznout. Takový trapas. Tady máme ty smoukčely. Kam střílej? Tady je nějaký had. Počkej, jako na jeden hit, jo. Bum. Sice ne můj bum, ale... Přidlečet jako reálně. Nebo jsem se ho nevšiml. Co? Tak to se k tomu hodí dobře, tato stav. Jsem si štuka 3G, přestože jsem říkal. Na Bčku je jich hodně. Sakra, se v té mapě nevyznám. Ježiši, tak tam asi úplně nechcem. Tam hodíme bomber. Počkej, odkáč. Počkej, jak 34. Dobrý. Tak, teďka vám ho ukážeme. Opakuje. Něco trošku lepšího tam chceme hodit, ale ne. Třeba v Epsteinu si tam dáme. A tady potřebuji jako hudební podkres, ale mám jako taky 60kovou muziku, teďka se mi nějak zalíbila poslední dobou, tak a jako teďka musím přibět, jako reálně. Dozadu, když na ně vyjedeme. Neprobujeme, akorát pásy můžem. Teďka můžem doufat jenom, že se netrefí. No.
můžeme vám říct ještě jako k mým tankům a k tankům, co bych si tak chtěl, jako co si přeju. Vlastně tak tady T34 mám rád jako kvůli té T28. To je tady T28E. Ona má jako potom i Zisko. To je taky dobrý. To má jako jeden, druhý a třetí. Teda tady třetí to dělo. 94 km. Tohle se má taky myslím, že nějaký to protiletecký auto. Jo, ZIS 34. Ale to je kolopásový. Teda ne 34, 43. Dobrý. SU-152 by jsem chtěl hodně. To vypadá zajímavé. Ale co... Tady to STD-103C by jsem chtěl hodně, jako hodně. Ne, protože je to můj oblíbený země tank, Švédska. Ale protože první, jako ten pancíř přední nemá téměř probitelný. A hlavně kvůli tomuhle. Koukám nějaký. T55A. Co má? Je tady něco jako moderního Ruska, nebo Číny, koukám. Hele, M47. Co má? Wow. Tak to jo. Ještě tak nějaký názor třeba píše jako co mám natočit dál, tak mi píše jako nějaký názor na tanky. Tak VK3002 je skvělá. Jako lehký tank je dobrý, ale ta Tigera jako těžký tank to fakt nemá. Schválně se koukneme, jestli nenajdeme Mauze. Hele, jak Tiger, nebude E100. Možná bude prémiovka. Když se ani nedivil. Tak, Tiger... Tady mouse není normálně v tomhle. Spíš než to tady ty prázdné místa, to by časem by mohly vyplnit jako. Tak to by asi pro dnešek bylo vše. Já se s váma loučím, nezapomeňte dát odběr a čus.